A můžeš mi říct, co se o tom myslíš? Přímě? Jsem teď prostě takovej nesvůj. Ne z toho... jakoby, že by to ve mně něco vyvolalo, to jako vůbec jediný co, tak prostě, že se to připomnělo jako tady v tom stylu, že prostě nebylo mi příjemné to poslouchat, i když vím, že pro mě je zatím tlustá čára, pro mě je to minulost. Bylo to nepříjemné na to koukat, prostě nebylo mi to vůbec jako po srsti. Já to taky nechci to, se tomu vracet. Víš co, tak to prostě... Mě to taky nepříjemné, ještě protože vím, že jsi tam stál vedle mě a musel jsem na to dívat se mnou, chápeš? Já jsem se tak nějak bála, že by ho to mohlo vzít víc. Připadám ti jako, že jsem, jak byla ta otázka vůbec? Jestli jsem byla dost upřímná? Dostatečně? Jakože myslím si, že fakt nějakých třeba 80% si byla. A nějakých 20 nechávám prostor tak nějak neznámýmu, protože věřím, že úplně zase jako 100% upřímná si ke mně nebyla. Aspoň to je jako můj názor. Řekla jsem si, že se ti líbí, ale jako z videa to trošinku vypadalo, jako by přišel tvůj vysněný. Při našem rozhovoru jsi mi řekla, že by ses jako rozhodla pro mě. A pak, že když jsi zase mluvila s ním, takže to bylo zase jako jinak, nevím, je mi to jedno, tak bych se k tomu jako vůbec nepotřeboval vracet. Kdyby to oni teď nevytáhli, anebo kdyby mi to David předtím 3 týdny ještě potom nepřipomínal, tak už se o té situaci vůbec nemluví a neví. Tak můžeme být nějakých takových takových na vás. Martin, ahoj, Tinka. Těší mě, ahoj, Tinka. Tinko, čau. Ahoj, čau. Yeah. Martin, ahoj. No, cítím se tak, že jaký jsem byl na nějakom obláčiku. Už vůbec nechápem, co se děje. Asi mi podle mě ještě nedochází, co se děje. A co na nich hovoríte, na hrdličky naše? Na hrdličky? Jsou zlatý. Hodil se k sebe. Hej. Obi dva je ukecaný. Zrovnakého cesta. Zrovnakého cesta. To ano. To ano. Dobre, nechápe, to sa deje teraz. Teraz už neviem, čo mám čakať. Kámo. Prečo, čo sa dialo? Ja som tady teďka taky měla mamku s manželami. No pekio. No pekio, tož boli to ty nene. Čo? Vy ste druhý. Vy ste druhý. Áno. A čo hovorili? Ja som úplne bol akože extrémne v šoku, že striko. A vlastne môj najlepší kamarát sem došiel a nechápem, normálne výbuch emocií a fakt wow. Skúšala si nový recept? Všimnul si si. Náš sused má novú mačku. Čiernu? Bielu. Rasista. Ako bylo v Atlante? Narazili jsme na nějaké problémy. Mně se dělo zo pár čísel. Něco velké? Nič vážné. Išlo len o život. Prečo sa pýtaš? Len tak, zo záujmu. Strieľaš skoro tak dobre, ako varíš. Nemôžem to urobiť. No tak. Chceš to? Tak to urob. Toto.
Kryštof, tak ja som Ďakujem. Ahoj, pro mě, jak jsem to mohla vidět, tak to bylo fakt něco úžasného. Fakt, to jsem si tak užila tenhle ten moment. Jo, tak tady vždycky chodíte, jako si to teda vyříkat, jo? Jakože ty fotečky s Martinem v mobilu se ti nelíbily. To bylo joke. Ano. Hankina rodina má, poviem to tak, velmi príjemne prekvapila, ale priznám sa, videl som Hanku naozaj veľmi šťastnú, že bola celá bez seba naozaj. Tak pozitívne. Tak to dobré veci. Dobre, ti máte z nás dojem vôbec. Super, krásny. Super. Jo. Pekný. A myslím si, že i hodně lidí jako fakt super paráda. Ale jste dobrý, ne, fakt jste dobrý, líbí se mi to moc. Líbí se mi to moc. Siborec. Ne, fakt můžu říct klobouk dolů, jako obdivuju prostě, jaký tvrdý sport děláš. Je, no. To tě prostě i udělalo k obrazu svému, i to, co jsem všechno viděla, jak se vyvíjel. Jako úplně super. Fakt. A my jsme rádi za to, že teda jste se dali tady dohromady, jo. Protože ty budeš tahon pro tu naši Haničku. To jsem říkala taky. To má těšit, děkujem. A mám z toho velmi dobrý pocit. A mám pocit, že nám teda, aj si to myslím a věřím tomu, že nám velmi fandia. Ahoj, Jacku. Rozmyslela jsem si to. Ostatní říkali, že bys měl... Udej mi ruku. Zavři oči. No tak, Rose. Stupni si sem a drž sa zábradlia. Nechaj oči zavreté a nežmurkaj. Nežmurím. Vydrž, ver mi. Věřím ti. V momente, ako som si oblekol tento kostým, sa cítim ako mladý DiCaprio. Tmavší verzi. Every night in my dreams I feel I feel you. Viac už potom. V dalším díle. Nenájde sa u teba ešte kúsok miesta? Ne. Určite? Jo, určite. Ale odtiaľ toto vyzerá, že sa tam malý kúsok ešte pre mňa nájde. To tak jenom vypadá. A môžem sa pridržať a som tvoje jahody? No tak to určite ne. Myslím si, že by si měl více plavat, to tvoje tělo zahřeje. Roz, ja ťa milujem. Plav, Jacku. Plav. Nikdy na Jacka nezapomenu. Haló? Pomůže mi někdo? Haló?